Tento pořad vám přináší BenQ, výrobce nejlepších herních monitorů, projektorů, ultrazoom foťáků a Full HD kamer. Já vás vítám z pražských Olšan. My se právě nacházíme na kart areálu, kde se právě odehrává Kart Cup. Ještě než se budeme věnovat Kart Cupu, tak já mám vedle sebe Martina Šiška, majitele kart areálu, o kterého se zeptám na jednu velice důležitou událost. Vy jste se přestěhovali z Černého mostu do pražských Olšan. Proč vlastně na to událost vznikla? Tak, my jsme se přestěhovali, v podstatě byli jsme nuceni se přestěhovat, jelikož na Černém mostě probíhá výstavba nákupního zábavního centra. Tím pádem se hledaly nějaké nové prostory, které se úspěšně našly, takže probíhala potom někdy od března loňského roku, v podstatě před rokem adaptace, kdy se to všechno povedlo a koncem srpna 2012 jsme otevírali. Myslím si, že na úrovni úplně někde jinde, než byl Černý most. Tím myslím jednak jak motokáry, které jsou nyní osazeny motory Subaru o objemu 270 kubických centimetrů, které dávají výkon 10 koní, protože jsou upravené, je tam upravené sání, upravené výfuky, takže jsme v podstatě nejvýkonnější, nejrychlejší motokáry v Praze s plně krytou motokárovou dráhou. Jak je to náročný otevřít nový kart areál? Úplně jednoduché to není, protože legislativa je relativně přísná, nicméně všechno se nám povedlo úspěšně zakončit a oproti Černému mostu nabízíme vynikající dostupnost, že jsme téměř v centru Prahy, na noční tramvaji jezdí tady vlastně z Václavského náměstí tramvaj číslo 9, takže to je pár zastávek z centra. Nahoře vlastníme nebo disponujeme parkovištěm, které je taky pro naše zákazníky zdarma, takže nemusí se bát, že by stáli někde na zónách a museli platit nebo riskovat botičku. A další velká výhoda je tady stávající zázemí, které nabídne 160 metrů čtverečních prostoru pro zhruba 80 lidí, kteří se sem bez problémů vejdou. Máme tady vlastně trošku takové rodinné zázemí, co se týče třeba krbu, který tady je, takže nám tady hoří krb, výkonná vzduchotechnika a další vybavení, které tady naše motokáry zase posouvají někam úplně jinam, než byly dřív. A když se vzpomenu, když jsme natáčeli na předcházejících ročnících Kart Cupu, když vlastně jste byli ještě na Černém mostu, tak ty zimní turné byly trochu ovlivněné tím, když třeba venku byl mráz nebo bylo mlhavo, když to řeknu. Teďko, jaké jsou výhody tady té kryté dráhy? Tady je výhoda, že jsme vlastně v podzemních garážích, nebo relativně v podzemních garážích, takže tady ta teplota není tak ovlivňovaná venkovní teplotou, jako tomu bylo na Černém mostě. To znamená, řekněme, když je venku minus 20, tak tady ta teplota se pohybuje někde kolem 5 stupňů. Samozřejmě ta teplota není tak kolísavá, takže se dá říct, že ta teplota je relativně stála a ty motokáry zase jezdí líp a nejsou tak závislé na venkovních vlivech. Pojďme teď porovnat dráhy Černého mostu a Olšan. Vy jste mi říkal, že tady ta dráha je trošku možná techničtější. Jak byste to ještě divákům popsal? Je to tak, že jsme se snažili udělat vzhledem k výkonu motokár, který na té dráze jezdí, tak udělat takovou technickou, aby byla zábavnější pro ty lidi, kteří už tím mají nějakou zkušenost. Přece jenom ten výkon je potřeba trošičku krotit, není to jenom o tom si sešlápnout plyn na podlahu a jet, ale už i používat trochu hlavu a přemýšlet, kde si člověk přibrzdí, kde si přidá a nějakým způsobem si jet tu svoji stopu tak, aby nebyl nějakým způsobem omezován tím, že to nezvládne a vyjede někam do svodidel. Zase samozřejmě klademe velký důraz na bezpečnost, takže ta dráha je zajištěná, co se týče bezpečnosti, tak, aby se minimalizovaly případné úrazy a motokáry také poskytují dostatek ochranných prvků k tomu vlastní bezpečnostní jezdce. Navíc oproti minulé zde vlastně zapůjčujeme i v podstatě chrániče zad a žeber, které zase eliminují případný náraz a nějaké boule nebo modřiny na žebrech.
vedle sebe vítěze zimního Kart Cupu a tím je Anton Kazanik. Tak jednoduchá otázka, máš na krku zlatou medaili, tak jak by si celý turnaj zhodnotil? Tak ze začátku to vypadalo docela pro mě jako, že to bude boj, že jsem si to i užíval, ale pak už ke konci jsem chtěl fakt vyhrát, jako už poprvé vlastně, tak jsem do toho dal všechno a poslední 2 jízdy to vlastně rozhodly. Ale jinak jako fakt dobrý, kary jeli dobře, všechno bylo fajn. Z začátku jsem tam i měl konkurenci se všema, i s lidma, který jsem třeba Petr doležal. Nevěděl jsem o něm a nakonec skončil druhý, to je teda potlesk pro něj. A ty jsi se kvalifikoval, jestli se nepletu, prvním časem, je to tak? Ano. Ty trénuješ někde motokáry nebo jezdíš závodně? No, jezdím amatérskou ligu, vlastně kart race, vlastně půjčovny po celé České republice a tak jako do Německu jedna tráť a tak. A jezdíš i klasický venkovní závody nebo se specializuješ jenom na podobný indoorový kartový areály? No, i venkovní, vlastně jako Hořovice třeba nebo i Cheb a tak, ale vlastně jako mě jenom na půjčovňáckých kárách. Když se takhle zaměříme čestně na ten dnešní závod, jak se ti líbil ten systém netradiční, který tady dneska byl? No, podle mě byl dost jakoby férový. Jako líbilo se mi to, jenom by to mohlo být o kousek delší, jakože mi to přišlo takový kratší, no, po těch 5 minutách, ale jako fajn, líbilo se mi, že to bylo fakt spravedlivý a konečně se dalo prostě měřit časy s někým a tak. A jak se ti líbila celková organizace turné? Určitě fajn, jako vždycky, jo, už jsem na to zvyklý, tady se mi to líbí. Co by si vzkázal začínajícím jezdcům nebo zkrátka lidem, kteří by si chtěli přijít vyzkoušet další ročník Kart Cupu? Určitě zkusit si to, dát si třeba jízdu 2 a jestli ho to fakt baví, tak třeba zkoušet i koukat na internetu a tak, prostě jak by se mělo co jezdit a hlavně trénovat, trénink. A hlavně i fyzicky a prostě i psychicky spát a takové věci, všechno to pomáhá. Super, děkujeme za rozhovor, to byl vítěz letošního Kart Cupu Anton Kazanik. Právě mám u mikrofonu nejmladšího jezdce dnešního Kart Cupu Honzu Bednáře. Kolik ti je let? 11 let. Jak jsi se vůbec dostal ke ježdění na motokárách? No, já jsem jezdil na počítači a táta mě chtěl vzít na něco realistického, tak mě vzal do Radotína na půjčovnu motokár. A mně se to zalíbilo, tak táta nějak našel mechanika, našel káru a začali jsme jezdit závody. Já jsem za to mu moc vděčný a moc mu chci poděkovat. Jak dlouho jezdíš na motokárách? Teď budu jezdit 4. rok v seriálu Karting Cup. To znamená, že to jsou klasické venkovní závody na motokárách? Ano, klasické venkovní závody na motokárách. A jak se to liší pro tebe, ty venkovní závody od třeba Kart Cupu, který jsi jel dneska? No, vlastně jenom tím, že je to zastřešený, jinak jsou to motokáry a jede se pořád naplno, takže pro mě se to liší jenom tím, že tady se dá jezdit i v noci. A ještě jak jsi říkal, že jsi začínal u počítačových her, tak vzpomínáš si, jakou hru si hrával hodně? Autový hry Cobru 11 třeba, ne? Nějak tak. A když bys porovnal tu realitu a to ježdění na počítači, tak co je pro tebe lepší? To je realita určitě. Ježdění na počítači, to je proti tomu nuda. A co ti baví nejvíc na tom ježdění na motokárách? No, právě ten pocit z té jízdy, pocit té rychlosti a pocit toho jet pořád naplno, porážet svý soupeře, dělat to co nejlíp, co umíš.
Máš nějaký svůj životní vzor v tomto motoristickém sportu, třeba Sebastiana Vettela nebo někoho? No, právě Sebastiana Vettela z Formule 1, právě když jsem se koukal na Formule 1 v roce 2009, mě zaujal právě Sebastian Vettel. Myslím si, že to bylo při velké ceně Turecka, jak byl rychlej, jak byl mladý a jak to všechno udělal. A máš nějaký svůj životní cíl, čeho by si chtěl dosáhnout v motoristickém sportu? No samozřejmě každý jezdec chce dosáhnout postup ve Formule 1, jenže je to moc náročné finančně i fyzicky. Prostě všemi stránkami je to hodně náročné, ale samozřejmě já se v to budu snažit a myslím si, že můj táta taky a já bych mu za to byl moc vděčný a teď jsem za to už moc vděčný. Mám pro tebe poslední otázku, jak se ti líbil dnešní Kart Cup, jak by si ho zhodnotil ze svého pohledu? Kdybych měl hodnotit z pohledu hvězdiček, tak bych mu dal 5, protože bylo to tady skvěle organizovaný, skvěle připravili káry. Chtěl bych poděkovat celému tady tomu týmu, že mi pomáhal, hlavně jednomu mechanikovi, jmenuje se David, ten mi vlastně udělal i pedály, abych dosáhl na ty pedály, takže všem bych chtěl strašně poděkovat a je to tady výborně zorganizované. Já si myslím, že bych asi tady chtěl jet další ročník. Tak to byl Honza Bednář a sami vidíte, že i v útlém věku si můžete přijít závodit do kart areálu a mimochodem Honza skončil na 6. místě celkově, jestli se nepletu, že jo? Ano. Tak ohromná gratulace.